Vítám vás všechny u dalšího dílu, u čtvrtého dílu tady z hry MXGP 2020. My se nacházíme v tureckém Afyon Kahirazaru, kde bude pokračovat naše rozjetá kariéra. V Kegumsu v minulém závodě, kde to bylo teda hodně dramatický, obzvlášť teda v tom prvním závodě, tak tady nás čeká úplně rozdílná trať, trať, která je vlastně postavena úplně na placatým terénu, je to taková planina, nad kterou jsou hory, ale tady na této trati nás nečeká žádný kopec, jenom docela krásný skoky a hezký zatáčky, jinak vůbec žádný kopec, takže nebuďte překvapený pro ty z vás, kteří Afyon Kahirazar neznáte, tak Afyon Kahirazar je na takové planině, je to trať vytvořena jenom za účelem mistrovství světa, protože dřív tady žádná tratina nebyla, ale o této tratě se očekávalo spoustu. Já sám na sebe musím říct, že nejsem příznivcem tady toho vlastně tvoření těch tratí jenom za účelem motocrossu, mistrovství světa, ale musím říct, že s Afyon Kahirazaru jsem hodně překvapený a musím říct, že mi to tady hodně baví, takže já jsem fanoušek Afyon Kahirazaru a jsem rád, že se tady jede další kolo mistrovství světa. My jsme byli svědky toho, že Afyon Kahirazar se jezdil na konci sezóny, ale tady pro ročník 2020 byl právě naplánovaný na ten začátek. Co se týče kvalifikace, tak kvalifikaci vyhrál René Hofer, pro mě teda až 17. místo, je to tak? Na to, jak to tady mám rád, tak až 17. místo, nepodařilo se mi zjet žádný prostě dobrý čas. A až 17. místo z toho prostě bylo, takže musíme se s tím nějak poprat, je to nejhorší kvalifikace doposud, teda, kterou jsem zajel, takže jsem teda zvědavej, jak mi to půjde. No, zatáčka první je doleva, takže my samozřejmě tím, že jsme 17, tak nemáme vůbec na výběr skoro nic, jenom z těch čtyřech míst, takže dáme to úplně k fan Muzdykovi a uvidíme, a děj se vůle boží, jak to teda dopadne. Takže dámy a pánové, první závod na tureckém Afyon Kahirazaru za pár momentů bude ostartovaný, máme stále červenou tabulku, vedeme jenom od 4 nebo 3 body před Jedem Beatnem na tovární Husqvarně, takže pojďme se pořádně zasnažit, ať to dopadne líp, i když teďka samozřejmě ta startovní pozice není o moc jako lepší nebo není dobrá, ale já věřím tomu, že to zvládneme. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Spadla brána, no a bylo startováno, dámy a pánové, velká cena Turecka, mi se ten start docela podařil i na to, kde se nacházím, tak to tady zkusím dát, jo, pozor, Sidou tady vyveze jedno z jezdců, je tady potom Matis Bojstrame a Ben Watson, já to tam takhle zkusím teďka dávat na ty vnitřky, jestli se tam dostanu nebo ne, zatím teda pro mě 6. místo, že to je super počin z mojí strany, je tam přede mnou Jed Beaton, náš největší soupeř v celkovém pořadí a Mikkel Harap z Dánska. Takže to je tým jenom FH Kawasaki a tovární Husqvarna na podání Jeda Beatna. Pak je tady jako Geert Stonvial už konečně tady na špičce a Maxim Renault a první je tam, kdo pak je tam první, je tam tovární KTM, oj, tak teďka mi tady sejmul Jed Beaton, náš největší soupeř, já jsem se tam koukal, kdo pak je tam tovární KTM a to je nikdo jiný než Rakušan René Hofer, no a teďka zase budu muset tady dohánět všechno, co jsem zase ztratil, no, tak tady to nebylo od Jeda Beatna moc teda jako sportovní, to se musí nechat, ale já se s tím poperu a vrátím se zpátky na špičku, konec konců už tam skoro jsem, před náma Bas Vassen a Sidou z Německa, to je taky ta GasGas motorka Diga Motorsportu, toho týmu juniorského, který má právě tovární podporu vlastně značky GasGas. Patří tam do něho i Simo Langefelder, který hezky úřadoval v prvním závodě v Lotyšsku v Kegumsu. Tak, Michael Harrison, toho známe z motocrossu, nebo z motocrossu taky amerického, ale hlavně ze supercrossu z Ameriky. Michael Harrison, to je jezdec týmu Boot Racing. Pak už je tam zase Bas Vassen a je tam ta vlastně společnost, do které jsme tam patřili. Pak je tam Jed Beaton, no. Já mu to oplatit asi nebudu chtít, já ho tam předjedu čistě, pokud tomu dojde. Ale byla to značná komplikace, no. Já jsem tam ty zatáčky chtěl najít pomalinku, hezky, v klídku, aby jsem to tam projel plynule a Jed Beaton mě tam sundal. No, tak teďka tady bojem s Basem Vassenem. Teď mě malinko zbrzdil, Bas Vassen 6. místo. Zkusíme zase teďka tady na ten vnitřek a Jed Beaton ze 14 už tam taky teďka před náma je, takže toho tam zakrojím za pár momentů a budu uhánět dopředu. Samozřejmě chci si tady potvrdit červenou tabulku, chci malinko odjet Beatonovi, co se týče těch bodů, protože jak už jsem říkal, tak 3 nebo 4 body, pokud se nepletu, na nás ztrácí Jed Beaton, takže naše červená tabulka je stále v ohrožení a já bych také tím chtěl Beatonovi malinko cuknout. No, uvidíme, Beaton je pátý, teďka by se mi hodil, kdybych jel na špičce kolem toho prvního, druhého, až možná třetího místa, bylo by to super, protože Beaton je
až teda pát, teďka tam zkusíme mu to tam dát, takhle blok pasem, jak se říká, a vyšlo to, zatím teda to držíme. Pátý místo, teďka tady zase zkusím na vnitřek gírce zakrojit, ale ještě ne, bylo to moc daleko, bylo to z velký dálky. Teď zase tady máme vnitřní stopu, vyzkoušíme, to vyjde, je to tak. Teďka nám to vyšlo a rolety, dámy a panové, a čtvrtý místo pro nás. Čtvrtý místo pro nás tam už je. Zmiňovaný Renault, to už je ta společnost, kterou jsem už jmenoval. Renault, pak je tam Tom Vial a první místo mám pocit, že má René Hofer ve svých rukách z Rakouska, číslo 711. Několikrát budu opakovat, je to jezdec, který můžete znát z minulosti z českého mistráku. Krásně se dostal do továrního týmu KTM. Tak, výborně. Tady jsem zase rychlejší než umělá inteligence, tomu není úplně jinak jako třeba v MXGP 2019. Už je tady útok na Renaulta, na jeho třetí místo. A budu točit na dvojici, pozor, pozor. Budu točit na dvojici továrních KTMek a Renault mi to vrací. Renault mi to vrací, musím teďka tady zvolit vnějšek. Maxim Renault, příští rok tovární jezdec Yamahy. Tady zatím za tým SDM Corse, pokud se nepletu. A SDM Corse měl taky tovární podporu Yamahy, ale od příštího roku, možná, ještě to není 100%, ale od příštího roku bude možná továrním týmem Betty, kde by se měl objevit Jeremy van Horebeek a Christopher Charrier, který opět by měl přestoupit z Endura a k motocrossu, měl by zůstat u Betty, protože Christopher Charrier dlouhý rok je tovární jezdec Husqvarny, mistr světa národů. Tenkrát přešel z Endura na jeden závod do mistrovství světa národů a vyhráli to společně. Tam s tou dvojicí, úplně nevím, kdo už to byl, ale abych se k tomu vrátil, tak tým SDM Corse by měl být příští rokem továrním týmem značky Beta, tady ty italské značky, která doposud teda úřadovala jenom v Enduru, ale právě díky tomu, že Jeremy van Horebeek pro ně testuje údajně pro Betu tovární stroj 450, tak by se měl objevit právě tým SDM Corse společně s van Horebeekem a Christopherem Charrierem ve třídě MXGP, takže to je taková žhavá novinka, že by se i Beta měla objevit v mistrovství světa motocrossu, nikoliv jenom v Enduru, ale i v mistrovství světa motocrossu, takže to je taková zajímavost a měla by tam být dvojce zatím teda. Jak říkám, není to ještě 100%, berte to tak na 90%, je to z ověřených zdrojů, ale nebylo ještě nic oficiálně potvrzeno. A teďka tady budu točit na druhý místo, Toma Vialeho, možná to vyjde, ano, je to tak. Takže možná Beta v mistrovství světa a možná Beta v podání Jeremy van Horebeeka, takže Jeremy van Horebeek by byl opět zase továrním jezdcem. K tomu strašně moc přeju, protože je to jezdec, který si zaslouží být součástí mistrovství světa společně s Christophem Charrierem, takže tady ta dvojice by měla být hodně silná, jsou to ostřílený matadoři, hodně velký zkušenosti, oba dva mají jak v motocrossu, tak i Christopher Charrier v Enduru, takže rozhodně dobrá volba a i Beta vstupuje do mistrovství světa. Že to mám takhle k Betě, velice sympatická značka, která dělá krásný stroje, krásný Endura, teďka už by měla mít i závodní speciál motocrossu. Tak, já teďka tady útočím na první místo Reného Hofra, dámy a pánové, opět tady úřaduju a snažím se protlačit na první místo, je to tak, uvidím, jak mi to dlouho vydrží, ještě něco málo přes 2,5 kola nám zbývá do konce tady závodu v Turecku na Afion Kahary, zrovna jsem se teďka malinko rozkecel o Betě, ale to si myslím, že vůbec nevadí, protože jak už je zvykem taky tady těch dílech nebo tady v tom vlastně mým podání vždycky padnou nějaký ty novinky, když jsou, takže opravdu to vždycky nějakou přidanou hodnotu má. Tak, mi tady to jestličko moc nevyšlo. René Hofer je stále na mě namačkaný, jak se říká. Vidíte, ne, už je tam 28, to je Tom Vial, takže René Hofer ztratil jak první místo, tak i to druhý, takže teďka je tam druhý Tom Vial. Za ním se dá předpokládat, že je René Hofer už. Že mi tady teďka ze soukromým týmem, nikoli v továrním týmem, ale soukromým týmem Honda Racing Asomotor. Krásně teďka tvrdíme muziku na prvním místě, už jsme protěli poslední dvě kola, teďka tady jsem toho plynu měl trošku víc, než bylo zdrávo. Hlavně pozor na to, ať se nepřetočím. No tak na to, jaký jsme startovali pozice, až 17. Když jsme byli úplně až vpravo, tak opět se mi podařilo v té první zatáčce tam se hezky prokousat a byl to opravdu dobrý počin z mojí strany. Říkám, ta kvalifikace, tam je zatím nevychází. Ale ty závody, ty jsou úplně někde jinde a vidíte tady dost dobře, že kvalifikace a závod, jak už oblíbě já říkám, je úplně něco jiného, protože zajet rychlý kolo, jedno kolo, je jedna věc, ale zajet takhle konstantně celý závod pod nějakým rychlým tempem je druhá věc, takže
Je to úplně někde jinde, no. Ani Časomíra už nám neukázal, kdo je za náma, ale my to dost dobře víme, je tam Vial společně s Hofrem, který se tam perou o to druhé místo. Já tady si krásně asi možná připíšu další takovýto vítězství v závodě. A možná, že i další vítězství ve velký ceně, ale to ještě moc předbíhám. Musím sám za sebe říct, že takhle na úvod tady té kariéry jsem nečekal, že by mi to takhle mohlo jít. Jsem opravdu překvapený z toho, že mám takovýhle výsledky a přemýšlím, že do příštího závodu bychom mohli změnit už nějaký tým, protože mám tam dost vysoký level už a ještě by to asi nebyl tovární tým a to asi rozhodně ne, protože co jsem koukal, tak tovární tým je až od levelu 30. Já mám level kolem 20, mám pocit, takže bude tam nějaký z těch lepších týmů, takže bychom mohli do dalšího závodu si vybrat nějaký ten lepší tým, konec konců poslední kolo teďka, takže musím za to pořádně vzít. Ale abych to dopověděl, tak mohli bychom příště zkusit nějaký jiný tým, nějaký třeba lepší tým, kde jsou i třeba větší price money, takže rozhodně se pak podíváme na to společně, buď na konci tady toho dílu, nebo na začátku toho dalšího, takže zůstaňte určitě. No a tady jeden z těch největších skoků právě v Afion Kaharizaru v Turecku, takový krásný trojáček, který nemoc kope do vzduchu, ale tam ten dopad je úplně krásný, takže se dá skočit úplně tak jako lehce. Výborně teďka. Mám lehkej náskok, opět zase jsem si vytvořil, takže super, mám prostor pro nějakou tu potenciální chybu. Tak a úplně teďka nevím, kdo je druhej, neřeknu vám to. Možná Vial, možná Hofr, hodně se to tam míchá, takže je těžký odhadnout, kdo by tam z nich mohl být, ale vypadá to, ne, nevidím tam, já tam nevidím, teď jsem viděl, a teďka to vidíme. René Hofr druhej, Tom Vial třetí, takže mě to tak lehce vyslyšelo a ukázal nám to ten předjížděcí manévr, takže teďka by tam měl být na druhém a třetím místě stále Hofr s Vialem, ještě se to tam hodně asi prohází, se dá počítat s tím. Ale dámy a pánové, to vůbec není už podstatný, teďka menší chybička, ale to už není podstatný, protože my vítězíme tady v prvním závodě na velký ceně Turecka v Afion Kaharizaru, no tak to je fantazie, ze 17. místa z kvalifikace, vítězíme v závodě, no a připisujeme si dalších 25 bodů, pojďme se podívat na výsledky, jak to dopadlo za náma. A druhý teda René Hofr, třetí Tom Vial, duo KTM továrních za sebou. Čtvrtý Jet Beaton, takže na toho jsme najeli 7 bodů v té rozjížďce. Pátý Maxim Renault, šestý Jako Girt, sedmý Michel Harrison, to je ten Američan, o kterém jsem mluvil. Osmý Jeremy Sidow, to je ten tovární tým GasGas, ten juniorský MX dvojkách. Devátý Mikkel Harab a desátý Bas Vassen. Dámy a pánové, no, takže super, super. Ve čtvrtém závodě celkově, můžete vidět nahoře, to vypadá teďka následovně, my jsme získali 25 bodů a budeme se těšit na ten druhý závod, takže pojďme rovno na něj. No a díky tomu, že jsme vyhráli vlastně ten první závod, tak si můžeme vybírat startovní místo jako první. No a já bych to zkusil úplně tady zleva prostě. Jestli se mi podaří teda odpálit dobře, tak bych tam zase mohl být a mohl bych získat první holshot tady. Už mířím výš, už nejen na vítězství, ale i na holshoty. Takže pojďme se pokusit o holshot. Ta pravděpodobnost toho, že se to podaří, je teda malá, ale mohli bychom to zkusit, takže odpálíme tady úplně zleva a prostě uvidíme, co se stane, nestane. Takže dámy a pánové, druhý závod na velký ceně Turecka, Afion Kaharizaru, ještě jednou připomínám, je na spadnutí, no a pojďme se pokusit o ten holshot. Naše Honda týmu, Honda Racing Assault Motor už je připravená, no a jdeme na to. A já jsem odpal úplně raketově, já jsem to trefil, dámy a pánové, pojďme teďka po tom holshotu. Tady hlavně musím uzavřít tu první zatáčku, aby to tam nikdo nevyfouká, je tam holshot, takže máme tady první holshot. Tajtý sezóny, hnedka ve čtvrtém závodě v Turecku a Afion Kaharizaru se mi podařilo získat holshot, no tak jak jsem si to přál, tak teďka to vyšlo, už jsem zase první a budu, doufám teda, že už odjíždět. Opět našim soupeřům. No, takže super, já jsem tam trefil úplně na setinu dobře. Musím teda říct, že jsem to lehce jako risknul, to je pravda. Lehce jsem to risknul, jestli to vyjde nebo ne. Neměl jsem co ztratit, takže nakonec to teda vyšlo. Já jsem to trefil úplně náramně, no tak to je fantazie. To je prostě super. Doufám teďka, že zbylí 4 minuty. Já tady budu jet na prvním místě vévodit tady tomu startovnímu poli.
a budu si zase tady hovět na prvním místě. Je teda pravdou, že to po divácký stránce není moc atraktivní, to je pravda, ale my ty body potřebujeme, protože, jak jsem říkal, tak před velkou cenou Turecka byl JetBeaten na nás stále našláplej, i když je pravdou, že ten rozdíl nebyl úplně stejný jako před velkou cenou Nizozemí, pokud si pamatuju dobře, tam jsme ty body měli úplně stejně, tak po Kegumsu se to lehce otočilo, já jsem ty body tam získal trošku víc a ujal jsem se taky vedení v tabulce s trošku větším náskokem, než právě se stejným počtem bodů. No a už se mi zase podařilo tady lehce ujet, takže to je super. Super zpráva, že se mi teďka tak daří krásně to tempo a že zase tady mířím k vítězství a možná k plným počtu bodů 50. No, ještě moc teda předbíhám, si myslím, že ještě stále mě čeká spousta práce a že ještě stále si myslím, že není vůbec nic rozumutýho, pochopitelně, tady ta zatáčka mi nejde, tady mi to hodně klouže. No ale zajímalo by mě, jak to za mnou, abychom měli jako přehled, kde pak je JetBeaten třeba, nebo René Hofer, nebo Tom Vial, to jsou ty jezdci, kteří byli za náma právě v tom prvním závodě, takže by mě to zajímalo. Ohledně jakoby třeba i celkovýho pořadí, se týče velké ceny Turecka. Nevím úplně přesně, jak to tam vypadá, jsem z toho lehce nervózní, ale já si myslím, že ono je v podstatě jedno, to je za náma. Protože my na tom už líp být nemůžeme, než jsme teď, protože první místo, víc než první místo, nic jiného není, takže a my musíme prostě uhánět dopředu. Tady je dovol takový lehčí vip. Opět jste si mohli třeba všimnout, že to tam dávám trošku víc, už si věřím, v té hře malinko víc to dají poznat, takže už to tam jako dávám docela dobře a už se tak jako nebojím, že bych to třeba neustal nebo tak, už jsem se na tu fyziku zvyknul. Je ta fyzika úplně jiná než v MXGP 2019, to je pravda. Jsou spory třeba, jestli je reálnější, jestli není reálnější, co je lepší a není. Já říkám ještě jednou, že já si myslím, že asi nějaký srovnání to zaslouží, ale nevím, jestli to srovnání je nějak jakoby vykazující nebo nějak názorný, protože jak říkám, tak každý ročník je úplně jiný, každý ročník má úplně jinou specifikaci a každý ročník se prostě jezdí jinak. Můžete zkusit MXGP 2, 3, tam uvidíte taky, že ten rozdíl tam prostě je. Je to samé teďka taky tady právě, co týče, teď jsem se tady zkrátil, to samé je taky v MXGP 2019, MXGP 2020, nedá se to úplně srovnávat, si myslím, je to úplně diametrálně rozdílný. A jak říkám, tak samozřejmě mám k tomu nějaký výtky, není to úplně dokonalý, ono to nikdy dokonalý ani nebude totiž, protože tohleto je Milestone, Milestone dělá víceméně arkádové hry, i když je pravdou, že ten motocross je tak trošku napůl podle mě, arkádovej a reálnej, není to úplně tvrdá realita, není to prostě simulátor, pokud chcete simulátor, tak si musíte zahrát něco jiného, třeba MX simulátor nebo MX Bikes, to je prostě taková poloarkáda, není to úplně simulátor, ale myslím si, že to nějaký ty simulátorové prvky trošku má, takže proč ne, a já si myslím, že je to taková dobrá kombinace, se to podařilo skloubit dobře a já sám zase, kdybych to měl teda zhodnotit, tak je to pro mě lepší než 2019, jezdí se mi s tím líp, líbí se mi to i víc graficky, nevím, já jsem prostě příznivcem vždycky těch nových věcí a je teda pravdu, že já si zahraju cokoliv, jo, to jako tím jsem jako slavnej, že já moc jakoby výtky ke hrám nemám, musí to být fakt jako hodně špatná hra, abych jsem si na to stěžoval, víceméně já tak jako zkousnu všechno. Ale není to vůbec špatný, máme tady zase kompletní soupisku, můžeme si objet sezónu, kompletní sezónu, tak jako se ta sezóna nepodařila objet v reálném ježdění, tak tady si to objet můžeme, což je teda super, no a už jste mohli vidět i kalendář na příští rok 2021, kde se bude začínat v Ománu, v Muscatu, takže tam to jsem taky hodně zvědavej, takže uvidíme, jak to teda nakonec bude s tím koronavirem, no ale já musím říct, že prostě MXGP 2020 je pro mě dobrá hra, samozřejmě má nějaký chyby, má nějaký nedostatky, ale jinak si myslím, že dobrá práce od Milestone. Na to, že to teda vyšlo ještě později, než mělo, díky právě tomu koronaviru a tak dále, tak mělo to být jako vždycky červenec, nakonec to vyšlo v prosinci, takže my jedeme vlastně úplně s odstupem jedné sezóny tuhletu soupisku, nic novějšího teda není, ale a co jsem tím chtěl říct, to, že je to prostě škoda, že to takhle vyšlo později, že jsme si třeba nemohli obět ještě nějaký závody. Tak jako když se jel ještě šampionát v reálném ježdění, ale co se dá dělat, prostě věci jsou tak, jak jsou, nikdo to z nás neovlivní a
buďme rádi, že se vůbec nějaká sezóna objela. To je myslím, že asi to nejdůležitější, že známe mistry světa. A konec konců je to ve všech sportech, jak třeba v tom motorsportu, ve Formule 1, MotoGP, motocrossu, taky ve všech sportech. Buďme rádi za aspoň něco, že aspoň něco se odehrálo, odjezdilo, že aspoň máme nějaký výsledky, nějaký ty šampiony, protože bez toho by to asi nebylo vůbec o ničem a myslím si, že bez toho by to nebylo vůbec ono. No, my za chvíličku budeme vyjíždět do posledních dvou kol, já jsem tady malinko se rozkecal, protože přece jenom se tady nic na trati neděje, já se tady snažím zajíždět takový nějaký plynulý kola, konzistentní výsledky tady na trati v Turecku a Fionkarizaru, takže uvidíme nakonec, jak se mi podaří poslední ty dvě kola. My za chvíličku do nich vjedeme, to bude za pár momentů, dámy a pánové, poslední dvě kola druhého závodu na Afionkarizaru, my si jedeme pro plný počet bodů 50, takže uvidíme, jak to nakonec dopadne, máme vysoký náskok. Sám jsem teda zvědavej, kam až to teda vyšlape a i ten druhý jezdec, který tam je, nevím, jestli to je Vial Hofer nebo úplně do jiný, má taky vysoký náskok, asi se dá počítat s tím, že to je Vial, si myslím, takže budu úplně jakoby typovat, ale myslím si, že to je Vial, no konec konců je to úplně jedno. Během zemlou jde akorát Jet Beaton, kde pak je Jet Beaton, to je asi pro nás ta nejhlavnější informace, no a pak potom už jako je to úplně jedno. Přece jenom Jet Beaton na nás ztrácí nejmenší počet bodů. Třetí je tam, já si nespomenu, tam je třetí v celkovém pořadí. To za to se omlouvám, na to si budeme muset počkat ještě. Na výsledky potom, tady potom na tom závodě, takže koho to zajímá, tak určitě si počkejte. Až nám to hra ukáže, kdo pak je tam za náma na tom třetím místě v celkovém pořadí. To si myslím, že taky docela zajímavý vývoj. Tak, hezky, krásně. Náskok, výborně. Takže zatím se mi daří. Jak v Kegumsu se mi podařilo odjet taky v tom závodě jednom, taky tady v Turecku, v Afionkarizaru se mi taky daří odjíždět, ale já si myslím, že ty tratě přijdou, že není potřeba ještě nějak jako slavit, že to je úplně v pohodě, že šéfik to celý zase vyhraje, to si myslím, že úplně tak jako není. A že ty těžký momenty přijdou, dámy a pánové, ty těžký momenty rozhodně přijdou a já si myslím, že bude asi stát za to si na to počkat, protože rozhodně ty tratě, které já jsem už měl možnost obět všechny za kamerou v podání Miche Evance, abych byl úplně přesně, teďka jsem tady to plynu měl moc, ale to vůbec nevadí, protože náskok máme vysoký. V podání Michela Evance, tak tam přijdou trati, které jsou těžké, třeba jako taková Faenza, která je asi jednou z těch nejkrásnějších tratí v kalendáři, ale zároveň tomu nejtěžší. Není to taková otevřená trať jako tady v Turecku Afionkarizaru, je to trať, která je taková rizí, tazvaná old school trať, třeba jako Loket, taky Faenza se řadí mezi ty old school tratě a je velice úzká, je to nahoru dolů, takže tam se těšte, protože tam to bude hodně těžký. Tam to bude hodně těžký, si myslím, a ani za Michela Evance se mi tam moc nedařilo na tovární Hondě, takže uvidíme, jak se bude dařit v MX2-kách. No, tak musím říct, že velká nadvláda z mojí strany tady v Turecku, v Afionkarizaru. A trošku se tak vyplnilo to, že já jsem se nechal si, že tu trať mám rád. Mám tady docela dost najeto, protože tu trať s oblibou jezdím za kamerou, takže asi není divu, že se mi tady tak daří krásně odjíždět. A tady ten druhý závod se nese v duchu systémem Start Seal, protože jsme získali i holshot nakonec, což je teda hodně dobrá zpráva. No, dámy a pánové, poslední skok, poslední zatáčka. No a my vítězíme v druhém závodě v Turecku a získáme tady plný počet bodů 50, takže dá se počítat s tím, že na Jeda Beatna hodně najedem dneska, takže super, je tam vítězství ve velký ceně, je to paráda. Pojďme se podívat, kdo je za náma. Tak nakonec za náma skončil Mikkel Harrap z Dánska z týmu FH Kawasaki, takže to je taky překvapení. René Hofer se propadl až na pátý místo, takže no, tady ten Rakušan to má hodně těžký. To je teda Mikkel Harrap, třetí Tom Villa, čtvrtý Beaton, pátý zmiňovaný René Hofer, šestý Renault, sedmý Vlasen, osmý Olsen, devátý opět Italo Forato v top 10 a desátý Nathan Crawford na Hondě z týmu Olivier Lancelotový. Dámy a pánové, toto jsou výsledky po velký ceně
A nebo ve velké ceně Turecka Afyonkarahisaru, voilà, plný počet bodů 50, jak jsem předesílal, 40 bodů získal na druhém místě Tom Vial, třetí místo nakonec teda uhájil René Hofer 38 bodů, čtvrtý skončil Jed Beaton, takže my jsme na Jeda Beatona, podívejte se, kolik jsme na něho najeli, Jed Beaton měl oba dva závody za 18, takže tam můžeme počítat s náskokem v celkový tabulce po čtyřech odjetých závodech, pátý Harab, šestý Renault a tak dále, jak to vidíte, nakonec top 10 uzavírá už tak trošku tradičně Alberto Forato. No, dámy a pánové, vítězství a tabulečka červená nám zůstává a takhle to vypadá po čtyřech odjetých velkých cenách, máme tři vítězství, v posledním závodě jsme získali 25 bodů, ten tak jako pro připomínku, no a máme náskok na Jeda Beatona, který je druhý 10 bodů, takže to už je trošku víc než předtím, a třetí je Tom Vial 64 bodů, stejný počet bodů má i René Hofer, jeho týmový kolega, který je na čtvrtém místě a to pětku uzavírá Belgičan jako Geert Stovárny Yamahy, ten má 54 bodů a budeme se těšit na pátý závod a to bude v té Faenze, dámy a pánové. Pátý závod, příští díl Faenza Itálie, jedna z těch nejtěžších, ale zároveň nejkrásnějších tratí v kalendáři, takže se sem se těšte, tady já budu bojovat o další mistrovský body. No a mohli bychom se podívat na ten tým, ještě než ukončíme tady to video, jaký nám tady to nabízí týmy. Já mám teda level, podíváme se, jaký mám level, teďka to tady nevidím. Já mám pocit, že mám level kolem nějak 21, 20, takže mohli bychom se podívat, jaký nám to nabízí týmy. My jsme doposud teda jezdili za tým Asomotor Honda a pojďme se teda podívat dál, jaký tady jsou týmy. Je tady třeba tým Raystone MX2, Barhoms FXR Husqvarna, to je ten tým třeba za který jezdí Evgeni Bobryšev, Honda 116 Motorsport, to je tým Livie Lancelotový, pak máme tady Shakhar KTM Racing Team, to je ten tým z těch skandinávských zemí, pak je tady tým Jirky Jakomskýho, jede Gunex KTM, to bychom si mohli dát, pak je tady SDM Corse Yamaha, DTR Kawasaki, pak máme tady Madi Husqvarnu, to je tým právě Marka Madiho. A další týmy. Tady je ten juniorský tým GasGasu. Potom pak Hitachi, to je ten ryzí anglický nebo britský tým a Boot Racing Kawasaki. A pak už to máme schovaný. Jak už jsem říkal, tak ty lepší týmy, konkrétně i ty tovární týmy, jsou až od 30. levelu. No, já bych si řekl, že bychom si mohli dát tým Jede Gunex KTM. Proč ne? Jsme Češi, takže určitě to bude dobrá volba, takže příště se těšte na český tým v podání mě. Takže jo, máme vybraný tým do dalších závodů a potom už bychom si třeba vybrali nějaký ten tovární tým. Takže dámy a pánové, příští závod Faenza Itálie a tým jede Gunex KTM, takže se těšte, máte se určitě rozhodně na co těšit. Takže dámy a pánové, díky za pozornost, mějte si krásně a motocrossu zdar příště. Ahoj.